Myslím si, že z hlediska české diskuze můžeme učinit poměrně jednoduchý závěr. Ekologické standardy ohrožují rozvoj a sociální standardy likvidují naši konkurenceschopnost. Z toho tedy plyne, že Švédsko musí být zaostalou zemí. To si myslím, že je celkem závěr poměrně jednoduchý, ale na první pohled nesedí. Čili to, co bych chtěl vytknout jako první myšlenku, je to, že švédský přístup je dlouhodobý a po celou tu dlouhodobost se Švédsko udržuje na špičce civilizačního vývoje. Čili je zřejmé, že ten rozpor, který jsem naznačil a který je tak často zmiňován v české diskuzi, neplatí. Pak si myslím také, že bylo zřetelné, že jestliže existuje exponenciální růst všech faktorů, tak na omezené zeměkouli, tak to prostě nemůže dobře dopadnout. To dříve nebo později nastane problém. Ovšem, řekl bych, že ten problém není problémem pro přírodu, protože ta má mechanismy, kterými si poradí. A v zásadě ani není problémem pro lidskou populaci jako takovou, protože ona vždycky někdo přežije. Jo? Takže ona si zachová svoji schopnost pokračovat dál, dokud bude svítit slunce. Ale v zásadě si myslím, že to je značný problém pro naši civilizaci. To je ta otázka, která před námi stojí, a to, co náš švédský kolega ukázal, je jasný přístup, že ta úloha je řešitelná. V současné době právě ten růst těch všech dalších faktorů podle mě jasně ukazuje, že se nacházíme v období, které lze nazvat antropocénem, kdy člověk se stala, jeho civilizace se stala geologickým faktorem. To bylo vidět na tom třeba, kolik vzniklo nových přehrad, nebo vlastně jsme schopni měnit klima a podobné věci. To znamená, že ta rozhodující část zvládnutí problému směřuje do sociální a politické struktury lidské společnosti.